Potěšil nás výsledek, pro který jsme si jeli. Dostali jsme se k němu skvělou hrou, kterou jsme provozovali od první až do 60. minuty s výjimkou třetí třetiny, kdy jsme zbytečným technickým přestupkem dostali domácí do hry gólem v oslabení. Jsme dělali přesně, co jsme měli. Kluci podali naprosto fantastický výkon ve všech pásmech a šli jsme si za tím, co jsme si chtěli uhrát dneska. My jsme samozřejmě zklamaný, jsme ten důležitý zápas nezvládli. Myslím si, že jsme měli dobrý vstup do utkání, asi takových 5-6 minut, ale potom myslím, že Pardubice začaly být aktivnější a my jsme se nedostali do tlaku, neměli jsme šance. Myslím si, že Pardubice, i když tam dali šťastný góly, tak prostě byly lepší a jsme jednoduše ten zápas nezvládli.